pak to udělá. Lapa si kutálí daleko od těla. Zbytek o lásce, které podléháme až do úplného sebezničení. A pokud s námi, Cecile, já se bojím. Čeho, vaše výsosti? Marie Stuartovny. Ale ta bude za několik okamžiků mrtvá. Tím si právě nejsem úplně jistá. O lásce, která ze všech sil popírá sama sebe. Dopis od královny Marie. Není královnou. Máte v erbu její znak. Je nebezpečná, Cecile. Henry, Darley! To the beat, yo, and you don't stop. To the beat, yo, and you don't stop. Henry, Darley! Hey! Robert Dudley, skotský král. Já jsem muž a vy jste žena. Marie nechápe. O nenávisti, která povstala ze zlomeného srdce. On je teď král. Vy mi chcete pomoct? Spíš dorazila Alžbětou opotřebovaný playboy, ale nevadí. Aspoň něco. Dáreček, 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 dáreček! Zamiloval jsem se do Marie. Tohle nebudu poslouchat! A chceš to, co tě nechtěla? Že umíš dluhy i splácet. O lásce, která prostě neměla štěstí. Vždycky jen nastavíš plán. Takovej jako ty mám na každý prostě 20. Ale byla jsem blbá a za to platí se daň. Popolední padne rozsudek. Který jste vy už dopředu připravil, že? O nenávisti, kterou živí strach. Davis, ne! O moci, která je naprosto bezmocná. Miluji tě. Říkáš to hrozně hezky. Říkej to ještě. Nebude mi vadit, že to není pravda. O svobodě, která nezná okovy smrti.